Já vás vítám u dalšího dílu Dead Stranding. Dneska se zase podíváme na to, kam nás příběh zavede. Pokračujeme přesně tam, kde jsme skončili minule. Asi to nebudu nějak okecávat, stříhám tohle přes jiný editační program, takže možná bude něco horší, něco možná lepší. Uvidíme. Vyzkoušíme, pokračujeme, jdem se vrhnout zpátky do světa Death Stranding. Tak jo, jsme tady v hlavním uzlovém městě. Přesně tam, kde jsme skončili. Musíme... Doruč Morphium. Tak jo. Skenem si to, jestli něco je. Ale předpokládám, že tady asi nic nenajdeme. Já si to musím trošku slumit, mě to hrozně řve ta hra. A musíme jít tamhle. Dobře, běžím, nesu to tam. A co se děje? Kodek, Deadman. The isolation ward should be pretty obvious. Okay. If you're not sure how to get there, you can set markers and draw routes too. Try it out and you'll see what I mean. Dobře, zkusím to teda. Otevřem si mapu. A umístit značku. Tak, máme tam značku. A já vím, že se v téhle hře jde i nějakým způsobem vychcat. Já můžu dělat jako víc věcí tady, ale já teď nevím. Sluneční brýle mám. Tady mám životy. Močení. Dobře, tak ještě ne. Tak jdem dojít na tu lokaci, kam máme jít. Teďkonc asi, nevím jestli... Aha, tudy asi nemůžu. Musím tam tudy. Tady asi jakoby nebude tolik cutscene možná. Dobře. Režim kompasu. No a tamhle vidím přesně kam mám jít, okay. Močit zatím nepotřebuju, takže je to v pohodě, takže zatím to vypnu. A doběhneme teda tam, kam máme. Jsme v nějakým rozbořené lokaci. A tamhle je ta izolace nejspíš. Tak tam asi bude cutscene jako nějaká. Ale uvidíme. Nějak poslouchal jsem celou dobu, co jsem natočil poslední let, jsem poslouchal soundtrack prostě k Death Stranding. A prostě Bring Me The Horizon jsou tam, je tam Khalid, je tam Missio, strašně moc známých jakoby jmen dělalo písničku k Death Stranding a jako ta od Bring Me The Horizon je prostě jako špica. Tak, jsme tady. Jsme v izolaci. Tak, co teď? Mě by hrozně zajímalo, proč se to jmenuje podle něj, ale to tam nejspíš taky vysvětlený bude, ale to by mě fakt jako zajímalo. Tak, cutscene asi. Like I said, her vital signs are all trending the same way. No chance of a recovery then? None that I can see, no. We should start making preparations. Sam! It's me, Deadman. Sorry. My mistake. I'm afraid the president's condition has deteriorated. Thank you. This will help to ease the pain. And allow her to speak with you in these final moments. Her? The first and last female president of the United States. Surely you remember her. She raised you? You're not exactly dressed for a reunion. Take that off before you come inside. OK.
OK, tak máme splněno. Máme se hlavně přeblíct, než půjdeme za prezidentkou. Dostal jsem 22 lajků. Nezničil jsem nic, samozřejmě nešlo to jakoby zničit. A... OK. Tak tohle přeskočíme, protože tady asi jako... Tady jsem dones jako něco 500 metrů, což není nic extra. OK. Oddělení izolace prezidentčina kancelář. That's the president's right-hand man, the director of bridges. Die Hard Man? Oh, you were with Bridges One? So, I guess no introductions are necessary. What's it been, Sam? 10 years? Look at us. A bunch of deathless freaks meeting like this. Yeah, well, good to see you two. President's waiting. It's your mother, Bridget. She's a bit out of it, but I know she'll recognize you. Madam President, we've brought Sam. We'll leave you two alone. Sam, I knew you'd come back. Are you doing all right? Amelie. You remember Amelie went west. Took her 3 years to cross. She's trying to rebuild the country. Still going on about that, huh? You're the one I wanted to send, Sam. Time's running out. Help Amelie. She needs you. Together, you can help us reconnect. You can make America whole. Sam, if we don't all come together again, humanity will not survive. We don't need a country. Not anymore. We do. Alone, we have no future. No, America's finished. Bridget, you're the president of jack shit. Sam, listen to me. I love you, Sam.
I'll be waiting for you on the beach. Madam President! Oh, no. Doctor, we need your help. All hands on deck here. She's gonna be fixed. Give me 150 cc's. She's not responding. Hold on. We're losing her. Time of death. Listen, no one can know that the president is dead. If word gets out, Bridges is finished. Now, what happened here does not leave this room, do you understand? Yes, Director, but there's still the matter of the body. Without corpse disposal. We've got that covered. Sam, before she died, the president made a contract with you. What are you talking about? As a member of Bridges, you're gonna work with the rest of us to rebuild America. You think you can recruit me? Like she tried to? Well, she succeeded. Look at your wrist. If that's not symbolic, I don't know what is. Director, the cancer spread throughout her entire body. Harvesting organs is out of the question. And there is no need for an autopsy. Her body needs to be cremated before she necrotizes. And if we don't, this place will turn into another crater. What do you want me to do? We don't have any porters right now. And the CD team you went into the field with are dead. But the president's body has to be burned. The road from Capital Knot City to the incinerator was compromised in the void out. Now, the only way there is on foot, through the mountains. But the chiral density there is off the chart. It's gotta be BTs. This job has requirements. Tombs. Repatriate. So me? Why? Sam, you're already on the clock. Now get it done, Sam Porter Bridges. Can I have a moment? President Strand believed in American Reconstructionism. She worked tirelessly to bring the nation together again. And without her, there would be no Bridges. She deserves a funeral with full honors. But we can't give her that. If she dies, America dies. Without her, Bridges will cease to be. Listen. Her cremation must be carried out with the utmost secrecy. Even if we pull it off, what then? We
who's gonna take her place. Face it, America's history. Sam, America isn't dead yet. He just said that it dies if Bridget dies. She may be lost to us, but we still have an America worthy of the presidency. Sorry, what? Let's not get into it now. What matters is that we're going to finish your mother's work and rebuild America as she intended. That's the reason Bridges exists. So take the first step, Sam, and deliver the president's body to the incinerator. If we don't all come together again, humanity will not survive. You're the one I wanted to send, Sam. Time's running out. I love you, Sam. I'll be waiting for you on the beach. The facility's to the southwest. Remember that you'll be passing through BT territory. We built the incinerator way up in the mountains so that the chiral matter in the smoke wouldn't reach the city. It won't be easy carrying a body up there. We'll be monitoring you around the clock. If anything comes up, we'll offer you support via the cufflinks. OK, tak jsme zase měli trošku delší cutscénu. Nikdo nám volá. Sam, this is Die Hard. Dead men explain how to use the cuffs, right? Trošku. Use them to check the location of the incinerator. OK, otevři želízka a prohlédni mapu. Tak, kde to je tady? To není tak daleko, to je kiláček, to by mohlo být v pohodě. I need to remind you, but every minute counts when transporting corpses for disposal. 48 hours following cardiac arrest, they go necro and become a fresh BT to make our lives hell. Já se to snažím přesunout, ale ona je těžká, slečna. Ah! Dobrý, běžíme. Tak jo. Mrtvá těla se kymácí ze strany na stranu více než na běžný poklad. Pokud jste snaž si pomocí, OK. Držet rovnováhu. O to se snažím. Moc mi to jako nejde, ale budu asi držet takhle. A jo, tímhle. A budu běhat takhle. OK. Snažím se. No to není tak jednoduchý. Tady půjdu pomalu. Yes. A je to tam vzadu. Tam doběhnem. Scattered to the four winds, she never stopped believing they could be reunited. Jak jsi říkal Kojima, cokoliv jakoby je vidět, tak tam se můžeme dostat. Nejsou tady žádný prostě stěny nebo něco takového. Cokoliv je prostě vidět, tak tam můžeme jít. Což je dobrý psycho. Dobrý, no, tak já to musím, vole... Já přemýšlím, kudy to mám obejít. Tudy to asi úplně neobejdu, co? Ty vole, furt se převažuju. No, ale já to tudy neprojdu. Musím jít vchodem. Sakra, to musím celý oběhnout. Tak to zkusíme, no. Běž, teď to držím. Tak, běž rychlejš. Já doufám, že to tady budu moc jako přeskočit. Yes, můžu, dobrý. Easy. Les, chlape, to zvládneš. Yes, jak pán, tak jo. Jdeme. Asi si je autíčko vzít nemůžu, což je škoda. Tak, jsme venku. Teď už jenom doběhnout až úplně dozadu, no. Což je tamhle nahoře, vlevo. To bude zajímavé, jestli narazíme na nějaký ty VVs. Já nevím, proč se jim říká v angličtině
myslím, že BTS, nebo VTS, a tady se jim říká v češtině VV, jakoby. VVs. Což tam asi taky bude potom vysvětlený, ale docela mě to zajímá. Tak jo. Budeme muset narovnávat tu, zase. Ne, graficky je ta hra fakt skvělá, ty vole. Tak. Myslím si, že tady je jako jedno, když vezu mrtvolu, jestli se mi náklad může rozbít nebo ne. Tak myslím, že tady je to trošku asi jedno. Ale musíme až tamhle nahoru, no. A pojď, písnička. Zase low roar. No tak to bude copyrightovaný jak pán, takže já zase budu přesto nějakým způsobem něco mluvit, protože nechci dostat copyright a nechci to úplně celý jako mutovat. Což taky není dobrý, ale ten svět je nádherný, tyhle ře. Já jsem fakt jako čekoval nějaký jako názory od lidí na to Death Stranding a lidi to prostě milujou, tu hru. Jakože je to, není to úplně jako klasická hra, ale je to spíš jako mistrovský dílo než hra, úplně. Je to fakt jako, zatím co jsem viděl, co jsem slyšel, ten soundtrack je to neskutečný. I soundtrack je skvělý, prostě všechno je fakt jako boží, zatím. Miluju to jak smě. I když jsem hrál chviličku, tak už jenom ten vibe, jaká ta hra prostě... To na mě mluví. Ten vibe, jaká ta hra má, tak je prostě neskutečný jako. A není to jenom tím, že to je od Kojimy. Já samozřejmě, Kojima je prostě pán, ale i kdyby to nebylo od Kojimy, tak tuhle hru mám rád, protože tady jsou prostě známí herci, skvělý soundtrack, mysteriózní je to a já prostě takovýhle hry mám rád. Jak jsme daleko? Já se podívám, jak jsme daleko. Tak to už jsme mega kousíček, jenom to tady obejdem kolem té vody a jsme tam. Pohoda. Že já to zkusím nějak normálně proběhnout. A jak říkám, budu se snažit mluvit, protože nechci dostat copyright. Už ten první díl byl copyrightnutý kvůli té písnice v intru. Takže bych to rád, jakoby ty další neměl copyrightly, když to nemá tolik zlídnutí. Ten první díl měl teda asi 11 000, což je super. To si jako fakt cením. Já to musím přejít na druhou stranu. Udrž se, kámo. Dobrý, jsem pryč. Tak. A poslouchal jsem fakt většinu... Poslouchal jsem většinu soundtracku a jsou boží. Úplně jako skvělý písničky, ty vole. I tahle je dobrá, ale... A asi ji úplně celou jako neuslyšíte, protože kámo... Kopraj. Kam teď? Ne, drž to. Dobrý. Já nevím, jakým směrem, jestli... Pičo. Tak teď jsem se vám rozmrdal. Běžím. Ono to není tak, ty vole, jednoduchý. A docela řvou, protože to mám na hlas jak svým. Já přemýšlím, ale kudy to mám oběhnout. Igor tady postavil most. Tak to jsem jakoby... Já mu dám like. Díky za most, kámo, ale už jsem to přešel, takže... Tak. A nevím, kudy přesně jít, jestli zadem. A nebo tady doprava. Co bude lepší? Drž se. Like za like. Děkuju, kámo. Tak, dostal jsem trofej, písnička copyrightovaná furt hraje, jako ty písničky přidávají hrozně dobrou atmosféru, ale prostě copyright. A už to vypadá, že písnička končí. Takže pohoda. Igor tady postavil lano. Igore, ty jsi borec, no pojď. Tak jdem. To ti lajknu taky. Igorovi jsem lajknu. Protože tohle mi mega pomohlo. Tak, pustit lano. A teď se budem teda snažit zkusit dostat nahoru. Radši půjdu pomalu. Jest, už jenom kousíček je to. Je to tady nahoře. Jenom to musím někudy projít. Támhle je žebřík, pohodka. Tam se jenom akorát dostanem. Nějak. A teoreticky... Já přemýšlím jako kudy. Protože kámo, tady jakoby nic není, jsem docela vysoko, ty vole. Ty pičo, slušně vysoko jsem. Ale přemýšlím, jestli to projdu tudy. Jako teoreticky bych mohl. Tak tudy asi ne, kámo. Támhle je vzadu žebřík. Tebe, tak tady spadnu. Tak tady se rozsekám. Dobrý, brzy. Brzy, dobrý, nice. To bude támhle vzadu. Musím oběhnout tudy akorát.
Jsem rád, že už nehraje písnička. A zajímalo by mě, kde hraje v té hře ta Bring Me the Horizon písnička. To fakt zajímalo. A tady máme žebřík od Igora. Tyve, Igor Hnízdo. Igor Hnízdo nám nejvíc pomáhá. Takže mu to lajknu zase. Tak, a jdeme. Igorek nám nejvíc pomohl. Postavil nám žebřík. Skvělý. Skvělý. Děkuju nám. Tak. Teďkon skam. Asi tudy prostě jenom. To projdeme tudy, za chvilku tam budem. Zatím tady nejsou žádný... Jo, tak tady to asi nevylezí. Asi tady nejsou žádný tý vývíz, to vypadá. Tudy neprojdu, že jo? Tady jsou křížky. To klouže, tady nemůžu. Tudy to kámo nepůjde, takže musím jít asi tudy. Ale tady třeba nevím kam. No, tohle bude ještě zajímavý. Ty mechy kloužou. Já nevím kudy. Asi tudy možná. Tady ty mechy nejsou, takže by to tady teoreticky mohlo jít projít. Někudy. Ale přemýšlím kudy, tyhle. Tamhle jsou mechy. Jako možná jsem dolů. Ne, tam byl ten žebřík, tam ne. Já to musím nějak se dostat sem, ty vole. Ale kam? Já nechci rypnout, že jo? Yes! Les, hlavně nesklouzní, kámo. Dobrý, jsme dál. Jsme vejš, je to v pohodě. Tak já se tady podívám. Kde postavili žebřík? Tady asi nevylezu, co? Yes, vylezu, pohoda. Tak jo, kudy bychom mohli teď? Tamhle jsou žebříky vzadu. Jako já se snažím jít po těch žebřících, ale ty vole... Já nevím, jak se tam dostanu. To je v prdeli tady, ty vole. Já tady budu muset slézt zase. Dobrý kámo, drž se. Yes. Když si tady sklouzneš, tak jsme mrtví nejvíc. Tyve, to je vodržku tady jako sluší, ale... Hele, tady se budu muset sklouznout. Dobrý. Žiju. Tam nechoď. Ty krávo, to je vopíču tady. No já nevím, jak tady to projdu. Tady. Já to zkusím proběhnout. Yes. Žiju. Yes. Jsem tu. Jsem dál. Je to v pohodě. Tamhle je žebřík. Vidím žebřík. To by šlo. Tady sklouznu asi teda. Hele, žiju. Já musím jít níž. Tady to přežít trošku. Tak. A jsme u žebříka u Igora. Igorův žebřík nám zase zachrání život, kámo. Igor je prostě pán téhle hry. Igor je náš kámoš. Lajknu ti to, kámo. Děkuju za pomoc, tak. Nice, dobrý, budem tam. Igor nám to tu postavil, je to v pohodě. Tak jo. Jdeme. Tak, přelez to. Dobrý. Já si to lano radši chytím, ty vole. Tak, počkej. Tak, ale s nahoru. Ne! Tak co? Les nahoru! Tak, halo! Jsme tu, dobrý. Tak kam teď ale? Už tu ale budem. Drž se. Yes, jsme tady. To je ono, to je tahle ta velká budova, tak teď se k tomu nemusíme dostat nějakým způsobem. Přesně tak, ty pičo, tamhle to lítá. Tam jsou BTs, že jo? Tamhle kámo budou BTs. Jak to tam všechno lítá, tam lítají mrtví lidi. Všechno lítá do vzduchu, hustý.
Ale jsme tu. Z to skinnu. Přesně tamhle je to. Nice. No teď už to rozběhnu. Budu vyvažovat, ale budu tam rychle. Ani jednou jsem neupadl, to je docela dobrý. Tak, jsme tu. Igor nám zachránil život, protože bych se tam jinak nedostal, kámo. Tak, jsme tady. Co se teď bude dít? Fotka. Jsme tu. Aktivovat terminál. Umístit tělo do spalovny. Spálit, držet křížek. Tak. To je? Jaký hrob? A? Cutscene. Central Knot's gone, and our headquarters along with it, because that thing didn't do its job. It's all in Igor's logs. But it's still alive. It can't be repaired, and it can't survive outside the pod. Pity it if you want, but the decision has been made. It has to go. The director approved the order. Position. I have to move before they realize I'm in here. Sam, if one of those things eats you, it'll trigger a void out. You'll come back, sure, but the surrounding area will still be a crater. I got an idea. Oh!
dead? Maybe you are defective. That's it. Do your thing. Teď mám hrát, když jich je tady nejvíc? Vážně? Tak to zemřu. Tak. Musím držet dech. Kámo, tady umřu. Já to zkusím tady projít. Mezi nima. Podle mě jsem prošel. Do piči. Tam jsou všude. Tak to je v piči. Ne! A je to v prdeli. A je to v prdeli. A je to v prdeli, musím pryč rychle. Kámo, co se děje? Co se děje, co se děje? Byly ryba. Běž, běž, běž. Tamhle pryč musím dozadu. Kurva, co se děje? O tomhle jsem viděl video v Digital Foundry. Se celý svět začne hejbat a měnit. Celý svět. Úplně všechno, kdekoliv sem, všechno začne padat pod zem. Úplně jako psycho. To je neskutečně udělaný tohle. Musím zdrhnout rychle. To piči! Ah! Pryč, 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 pryč! Pryč. Drej! Zdrh sem. Tak, co teď? Kam jít? Na druhou stranu. Kámo! Ty krávo, tohle bylo hodně hustý. Tohle bylo hodně hustý, kam až se mám dostat teď, počkej. Úplně naspátek, ok, takže musíme asi... Musíme prostě stejnou cestou. To vypadá, půjdu. Což jako naspátek už to bude víc v pohodě. Tak. Doplnil jsem si životy. A rovnou se vyčiju. A močím. A prostě ščiju. A dostal jsem achievement. Už se to nedalo vydržet. Nice. Tak, pohoda. Vyrostla tady mochomůrka.
OK. Tak. Jdem se teda dostat dolů, už hlavně nenesu žádný náklad, tak by to mělo být v pohodě. Akorát... Nice, to je borec. Akorát přesně netuším, kudy bude lepší jít. Jestli to můžu vzít nějak tudy, že bych třeba skočil do té vody? To asi ne. Počkej, drž se, vole. Jo, tady je žebřík, dobře, tam jsme hned. Tamhle už je lano, žebřík, to je v pohodě. Hlavně teď běháme fakt rychle, takže by to mělo být v klidu. Tak. Aha. Já to tady můžu vzít jakoby tudy. Tady je to jedno asi. Tak, pohoda. Tady už to bude v klidu. To už dáme. Tam jsme hned nazpátek. Ty pičo. Dobře, rychle jsem běžel. Já se musím naučit, jaký je tady jakoby fall damage, abych věděl, co můžu a co nemůžu. Ale teda cesta tam trvala nejdýl. Nazpátek proběhnu to za pár sekund a jsem hned zpátky. Což je pohoda. Igore, pěkně jsi to tady postavil, ale já to už teď vážně nepotřebuji. Já to prostě jenom proběhnu. A jsme nazpátek, tamhle v úzlovém městě, kam se jdeme vrátit a uvidíme, co bude dál. A pak tu epizodu vypneme, až se tam dostanu. Zpátky. Více, proběhni to. Nebo projdi to teda. Tak. Doplňování. Počkej, já můžu doplnit nějak. No to je jedno, to teď řešit nebudu, protože hraje koprojektovaná písnička, takže opět musím něco říkat. Ty krávo, já běhám rychle. Cože? Takhle rychle bych chtěl běhat v reálu, kámo. Ale to, vlastně, když ti chytí jakoby ty vývíz, tak v jakýkoliv lokaci seš, tak se začne jakoby ten svět kolem tebe deformovat. I když si třeba v nějakém tom městě, cokoliv, všechny budovy začnou padat pod zem, začnou vylejzat, ty po nich můžeš šplhat a tím pádem jakoby ten svět nějakým způsobem pro sebe upravíš. Což je neskutečně udělaný. Že právě to má skvělý video, o tom má Digital Foundry, kde o tom mluví a ukazují to, jak vlastně tohle funguje. A to je psycho, to je prostě jako... neskutečný. A jde tam po tobě ještě takovýhle monstrum a když zdrhneš z toho černého kruhu, tak si se jakoby zachránil. Takže i když tě chytí, tak to není konec. Můžeš z toho furt nějakým způsobem utéct, co jste teď jakoby viděli, protože jsem zdrh těm vývíz. V pohodě. Hele, zatím fakt jako dobrý. Zatím pro mě 10 z 10 hra, která mě fakt baví. A mám problém jakoby to video vypnout, chci hrát dál, ale musím ho vypnout, protože prostě to zase bude teda nejdýl tohle video. A hlavně nevím, jak dlouho se mi bude renderovat přes ten jiný program, který teď zkusím použít, ale mělo by se tam líp klíčovat zelený plátno, takže by to mělo vypadat krásně, ten green screen, ale uvidím. Záleží, jestli se mi to povede nebo ne. Ale teď jdem nazpátek, počkáme zase na nějaký cutscenky a ukončíme tenhle ten díl a uvidíme se zase příště. Tak, jsme v hlavním uzlovém městě. Jsem zpátky a teď kam musím. Tamo, dobrý. Jdu tam. Jsem zpátky. Jago. Ano, už tam běžím. Jdu k vám, kluci. Tak, jsme tu. OK. Cutscena? Yes. Either of you made it back. When someone with Dooms hooks up to a BB, your feelings and memories cause feedback, like with a speaker. It amplifies fears and stress, and runs the risk of taking you to a place from which you will not return. I'm sorry, but this BB has been pushed beyond its limits. Disposal is the only option. Sam, get cleaned up and come to the president's office. We need to talk. Okay.
sunset, the day is ending. Let that yawn out. There's no pretending. OK. OK, začínáme tam poznávat Matse Mikkelsena. Jsem zvědavý, jakou tady bude mít roli. Podle mě to bude jako záporák, což z traileru jakoby... Amerika na novo. Značet na hovno. Což z traileru jako vypadalo, že on bude jakoby záporák nějaký. Tak jsem zvědavý, jak se ten jeho příběh rozvine dál. Sam, I thought I told you Dooms and BBs were a dangerous combination. Huh, perhaps a shower is in order. You're still covered in chiralium. Don't want the president to see you like that. The hell are you talking about? She's dead. You're upset. Is this about BB-28? Go fuck yourself. I'm not your errand boy. Well, in any event, it seems it owes you its life. No, we owe the kid our lives. You too. As you say, I shall look after it. Give my regards to the president. It's almost time to go, Sam. Here. It's a dream catcher. Wear it when you sleep, and I'll keep the nightmares away. I'll always be with you. Okay. There's a private room set aside for your use. Bridges perk. Take a moment to clean up, wash all that chiralium off, then come to the president's office. Vidím monstry. To víš, Monster Energy. Kámo. To je prostě promo, jak debil. To je v prdeli. Ještě tady je, myslím, promo na nějaký seriál od Amazonu, mám pocit, že tam je na té lednici, nebo co tak, nebo sprcha. Myslím, že furt mají monstry, ty vole, v takovýhle době, kámo. Nasadit si sluneční brýle. Jakoby ty ti úplně nepotřebuji, ne? Mám pocit, teda. Okej. Okay. Jseš cool. Počkej, kde byl ten seriál? Tak tady není možná, jen někde jinde. No, hele. Já se posprchuju teda nejdřív. A já se s vámi takhle rozloučím u tohohle dílu Death Stranding, u druhého, který zase trvá necelou hoďku. Což jsem jakoby nechtěl, ale mě to prostě mega baví a je těžký to vypnout, když mě něco baví. Takže asi natočím zase brzo další. Fakt mě to baví, je to zajímavý. Zajímá mě prostě ten příběh a všechno. Ale trvá to u mě dlouho, no. Ale fakt bych tohle chtěl jako dojet, ale má to prostě 40 hodin. For fuck's sake. Is it anything private anymore? Oh, no. Except for taking a shower and going to the toilet, that is. I take it you were getting yourself cleaned up. Good. Come to the president's office as soon as you're done. She's waiting for you.
OK, tak jsme se osprchovali. Nebo ještě bude něco pokračovat, až bych to rád vypnul. Ty vevo, cože teď bude ta cutscena z, z toho kanclu. Tak ještě počkáme, holty si bude, no. Černo. Jo, dobrý, tak ještě chvilku čekáme. Čus, pic. You did well, Sam. Thank you. Bridget may no longer be with us, but her legacy has a chance to live on. Sam, listen to me. America, Reconstructionism, her dream isn't dead. I don't want to hear it. This is the face of our new hope, our new America. Amelie. My mother may be gone, but I'm here. And you, Sam, you're here too. Been 10 years since you saw each other, right? And in all that time, she hasn't aged a day. He knows why. My body's still on the beach. I don't get to grow older. But you do, Sam. You look good. So you're serious then about reconnecting everyone and everything? Someone has to succeed Bridget, Sam. More importantly, someone has to carry on her legacy and see our country rebuilt. Samantha America Strand, our new president. A new beginning for our people, for our nation. Under Emily's leadership, we'll reestablish the UCA, the United Cities of America. This is how we'll rebuild our country. But we'll need your help to do it, Sam. No, I'm through with this. I said my goodbyes to all of you when I said them to Bridget. We never forgot about you, Sam. You ran away. You cut us off. Emily put together an expedition. The best of Bridges won. And went west. I led them past craters in BT territory. I kept them safe while they searched for survivors. Never once missed a BT. Saw him coming a mile away. We convinced community after community to join the UCA, and we left behind our own people to help them. It took us 3 years, but we managed to make it all the way to Edgenaught City. All the way to the Pacific. Jesus. Yeah, but then everything went to hell. The team was wiped out, and Emily was taken. Taken? I'm not being kept in a cell or anything like that. I'm allowed to use their facilities and to speak with you whenever I want. I just can't leave the city. It's all to safeguard the continued independence of Edgenaught City. Well, that's what our keepers are saying, at least. They want the UCA to leave them be. Emily's their insurance policy in case we don't. Who are these assholes again? Homo Demons. Militant separatist group. They run Edgenaught City. I've heard of them. Bunch of terrorists who go around towns killing people and leaving craters. Right. Nothing's off limits for them. Not even engineering void outs. You think the suicide that took out Central Knot was one of theirs? Could be. There are extremists like the demons everywhere, plotting in the shadows. They're decentralized by nature,
No one organization to rule them all. Just a common ideology. I know not everyone shares our vision for the future. If we Americans don't come together again, humanity won't survive. I carried my mother's message to people all across the country. But not everyone was willing to accept it. More than a few would rather stay isolated. Keep to themselves. Go it alone. Like you, Sam. They think that America can only be rebuilt by force, by men who tell them what to do, who take away their freedom and put them in shackles. What'd you put on me, huh? You know better than the demons. Just another kind of cult. They're not shackles, Sam. They're a symbol of our bonds. That's what we need right now. Not to stand apart, but to come together. To form chiral knots and reconnect. Sam, we want you to go west and finish what Emily started. The people she left behind have been hard at work, setting up chiral network terminals. But these terminals are still isolated. We need you to bring them online. And for that, you'll need a qubit. This contains all the necessary security and operations protocols to integrate a terminal into the chiral web. Take the qubit west, Sam, and reconnect the people of our great nation. And when you get to Edgenot City, find Emily and bring her home. After that, I'll take over the presidency and carry on Mother's work to save the country. This was Bridget's dying wish. This is how we'll move forward. Please, Sam. We need you. I'm Sam Porter Bridges now. I'm not a Strand. Hell, I'm not even part of this outfit. You all saw to that. I'm not getting involved with you or anyone else ever again. Wait! See? It's like I'm not even here. Same as it ever was. Sam! Sam! Hold on. Stop! Listen to me. America needs you. Both of you. Yeah, covering the world in cable didn't bring an end to war and suffering. Don't act surprised when it all comes apart if you try to do it again. Round and round it goes. Connect, reconnect, it's not that simple. All right, Sam. Just take it easy. I get it. You don't have to commit to anything now. Why not get some rest? Good idea. We all need our sleep. Leave it too long and you're liable to reconnect with the other side. The necessary maintenance has been completed. Various adjustments and fine-tuning for your benefit. You can use it again. For once, it would seem that Dooms and BBs are a good combination. Or perhaps the two of you have something of an affinity for one another. Jsem asi pochopil, proč se jmenují BBs a VVs. Že to BB je malý mimino a ty VVs, ty zrůdy, co venku dávají tu černou věc, tak to jsou podle mě jakoby výrůstky z nich. Takhle mě to zatím napadlo. Nevím, jestli to je takhle pravda, ale napadlo mi to prostě. Sam. Listen.
You are Sam Strand. No, I'm not. Not anymore. My name is Sam Porter Bridges. It's a funny word, Strand. A strand is part of rope or bond. While stranding means being washed up on the shore. And being stranded is when you can't go home. I'm stranded now, Sam. Here on the shore of the Pacific. Thousands of miles away, but our bond still holds. You're free, but we're still connected. Don't tell me we're not. Sam, this is Di Hardman. You were out like a log. Must have been beat. Private rooms tak teď už snad, kámo, nebude žádná chance. Toilet, etc. Drop in when you need to rest. Inspect your gear, review info, or whatever else. If you have any questions, feel free to ask our staff. But before you do, why not check things out for yourself? Tady nějaký easter egg. See how Bridges operates these days. Okay, okay. Zjistím všechno. Prohlédnout si figurky. Co mi kouká do kamery? What the f? Prozkoumat stůl. Zkontrolovat pípí. To bylo hustý, jak mi koukal do kamery, what the f? This is Deadman. I calibrated your BB based on physiological data we collected from you earlier. It's still just okay, the best guess. Znamená? After you take it out for a spin, we can check if you're in sync and tweak the BB sensitivity as needed. Dobře, dobře. Zpátky. Já chci nějaký easter egg ještě s kamerou. To je ústý. Počkej, možná můžu přiblížit. To víš. Oh, flex, no pojď. Zaflexi si. Ty vole, dobře. Dobře, dobře. No. Oh. Je hustý. Ne. Ne. To je psycho. Je hustý. No jo, flexi. To víš. To víš! To je dobrý, ty vole, takovýhle easter eggy. Nebo já nevím, jestli to je easter egg, ale
předpokládám, že tohle asi každý dělat nebude. Že bude čumět Normanu Reedusovi do koulí. No hele, já si myslím, že to je takhle všechno pro tenhle ten díl z Death Stranding konečně. Už to vypnem, trvá to hodinu a čtvrt skoro. Takže tohle bude fakt jako nejdelší díl zatím. A co děláš? My se uvidíme u dalšího dílu, který bude snad co nejdřív. Uvidím, kdy to ještě stihnu natočit. Zkusím to fakt co nejdřív, aby jsme měli nějaký další dílek. A tohle vše... Fuj, plazí na mě černý jazyk. A my se uvidíme příště, takže pokud se ti tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, sdílet tohle video, napište nějaký pěkný komentář, čím víc lajků tady bude, tím dřív natočím další díl, takže nasázejte pořádný množství lajků, kámo, nejspíš to nedokoukáte teda až do konce, někdo, ale jestli jste to dokoukali až do konce, napište komentář, jestli jste to dokoukali až do konce, jinak, kámo, budete frajeři. Tak jo, já se s vámi takhle rozloučím, nezapomeňte čeknout G2, kde si můžete nakoupit nějaký elektroniky, klávesnice, sluchátka, všechno různýho tam můžete koupit, i Corsair, takže to čekněte dole, druhý odkaz a my se uvidíme u dalšího dílu. Takže zatím, čiego!